Janí, kolik dáme lajků? 2500? No, 2500. Dobře, tak pro Janču 2500 lajků. Díky moc. Zdárek, párek, lidičky, tady je Petráček a vítám vás u dalšího videa. Asi tak po půl roce u Clash of Clans v přírodě. Jsem tu společně s Jančou a dneska máme opět takový zajímavý challenge. Každopádně k věci, challenge je taková, že prostě budeme mít každou svou oblíbenou armádu a budeme útočit pod jednou podmínkou s tím, že budeme klečet, ne klečet. Dřepovat. Dřepovat budem a tamhle máme druhou kameru, čus, abyste viděli, že fakt dřepujem. Pes, hop, kamera, pejsek, co? To mám říkat znova, okay. Jo, nebudu tam štěkat do záběru. A po dobu 3 minut budeme prostě dřepovat. Kdybyste viděli, co se děje za kameru. Ale do třetice, jo? Tři minuty budeme dřepovat do té doby, než prostě skončí atak, jo? Od těch 3 minut odpočítávání budeme dřepovat. A jsem zvědavý, jak to zvládneme. No počkej, když dám 100%, nebo mi umřou všechny jednotky, tak to skončí dřív než před 3 minutami. No jasně, tak tím pádem skončíš i dřív, ale... Super. Jestli ti třeba bude... Co máš za armádu? Se rovnou tady kouknem, co by měla Janče za armádu. Co když ji míňáš bude třískat do zdi? Že míňáš se třískat do zdi. Ten lítá přece. Půjdeme rovnou na to, takže já si dám už Find and Match. Já si tady vyberu nějakýho special týpka. Například tady toho. Bereš? Můžu si ho vzít? Jo. Jo, aby to nebylo jen tak takový easy pro mě a pro tebe pak třeba hard. Takže já se musím rozmyslet a pak budu dřepovat. Takže já mám ještě 15 sekund, takže já se rozcvičím jenom takhle nějak trošičku. To jsi měl dělat předtím. No to, tak to udělám 10 sekund ještě. Ani nevím, jak to tam nahážu, ale zkusíme to nějak budovy 5, 4, 3. 1, OK. Už jedu, ale kámo, to nejde, já už jsem unavený, jak prase. Balony jsem vysadil. Miňáče za to takhle hezky. Barbarian King, Archer Queen. Stačí, když dám takové pomalý dřepy, že jo? Ještě, jo, že to nejsou kliky. Hele, tady dávám rage, tady taky. Dávám sem i haste. Musím tě radši mlč, jo? Já to musím jen komentovat, ne? Tak zkus to komentovat ty, ale zatím se vedu 27%. Já na toho hodno vidím. Já taky. Zapnu Kinga. Zapnu Kinga. Ne, na mě kaplo. Nezapnu, to jsem nebyl já už, ne, já ještě nejsem spocený holka. Tady ne, hej spell, byl úplně na hovno, ale 54%, 2 minuty ještě budu muset skákat, teda. Počkej, Queena, ještě abilitka. Ah, ještě jedna. 65%. 69%, můžu to ukončit? Smí si dát tlačítko? Ne, jenom když ti vychcípá všechny. Tyvo, tam je King, má plno života. A nikdo na něj nestřílí. To si, děláš prdě. Já nemůžu. To jsem se, Kingu, chcípni Kingu. To ne. No pojď, šup, řepujem. King jde dokola, Archer, Taur, ho vůbec už ho zabijí, jo. Já dopadnu ještě hůř. Je to tam. Hele, nedotýkaj se mě bez pomoci. Čím dřív, tím líp, King chcípá, 79%. Já si ze mě srandu. Minuta 7 sekund, na co ještě čekáme? Já musím vyhodit poisony, aha. Ty vole, já fakt už nemůžu, dolu. Já budu mít infarkt, dolu. Pojď se to už, dělej, skoro, mizí, šup, mizí, stále, zmizně, 45 plus, teda sekund, 75, prosím, co dělaj, na to ještě čekáme, pojď tu jede, ne, teď máš, 76%, dámy a pánové, je to těsně v prdě. No, a já na tom budu ještě hůř. Mě hrozně stojí. Co ti stojí? Co ti stojí? Nohy mi stojí. No dobrá, tak teď Janča. Můžeš jít na to, jsi ready? Ne, nejsi ready, takže se ptám. Tak pojď. Já ti věřím, to bych bral, jo. Takže když na to máš na to 20 sekund, ještě bych si třeba rozcvičil. Jo, promyšlel taktiku. 6,
5, až tam budou 3 minuty, prostě jedeš, jo. Jedna a jedna. Já tě zabiju. Já tě nesnáším. Jasný, tohle to bysme měli. Janča jede, tak to je super. Jak se vedeš, Ani? Povídej nám. Na mě bolí nožky. Mě ještě nebolí v tuhle dobu, takže to je pokrok. Už jedu, vole. Kámo, to nejde, já už jsem unavený, jak prase. Já tam na to. Jani? Já to už nevnímám, ty vole. Aha. Kolik máš procent? To nám řekni. 26. 27. Kámo, už nemám hodiny. Fandíme, Janče. Za Janču dáme minus 500. Hej, to by si seknul tablet. Nikdo neřekl, že máš přestat. No tak, to už nemůžeš. Já už nemůžu. Já už jsem taky v tuhle tu dobu nemohl, no jako, ale stále jsem jel. Ty vlasy děláš prdel. Až ještě jednou megavíjáče. Tamhle není žádná defense megavíjáče. Megavíjáči, vníjáči ti tě tam lítaj. No já vím. Ale žádná defense tam není, takže to bude trvat dlouho. Dolů. Jo. To dáš. Nedám. Jsi jo, šprdě. 95% co si to byla. Hej, počkej, ale oni jsou ty šuliny tady. Počkej. Ono to bude na dlouho. Janča to dává solidně, já jí věřím, pojďme fandit. I když to není live stream, budu tleskat. Nech mě žít. Jo. Nech mě žít. 69%. Fuck this shit, I'm out. Jdu dolů. Já jsem celý 3 minuty letěl. Naletěl. No tak 2,5 minuty jsem tady dělal tady dřepy, tak dělej. Já nevím, kde je furt dýchanej. Já. Tak makám. Kamri, tam není žádná defen. Neříkal jsi, že se nesmí držet? Dolů, nahoru. Dobře. To zvládneš, pojď. 20 sekund. 19. Jo, až teď 19, tak to bych nechtěl. Jsi šparchant, vole. Prý, že jsem to já vymyslel tohle. Já jsem to vymyslel. Ještě jeden tam jste. Poslední asi bez tak. 75%. A kolik jsem měl já? Taky 75? Já nevím, měl jsem myslel. A, tak jsem to trošku jakože vyhrál. Tak co, jaký to bylo? OK, já myslím, že je to na čase ukončit. Asi moc brzo, koukám, že mi už dochází. Krucidál, musíme to rychle ukončit, 2 minuty na to máme. Takže, jaký pocity, myšlenky k tomu? Někde jsem zapomněla plíce. Asi někde. Hodně daleko. Tamhle se ti ještě kutálej. Myslím, že jsme na tom tak nějak stejně. Jo, takže už se budeme s vámi loučit. Večerní rozcvička byla superová. Díky, Jančo, že jsi se zúčastnila. Doufám, že i příště budeme přitom dělat kliky. Viď? A to by bylo všechno na tohle video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud ne, nezapomeňte dát like a odběr. Já myslím, že by si to zasloužil like. Chceš dát nějakou hranici třeba lajku? Radši ne, nám už je to asi bez tak jedno, ale 5000 lajků, please. Petráček se s váma loučí a Janče taky. Není co povídat. Zdárek, párek. Ahoj, já se s váma taky loučím, tak ne. Dobro. Já nejsem ready, nikdy nejsem ready, já nikdy nebudu. Ale musíš řvát, protože kamera je daleko, na nás neuslyší, teda jestli mám brát zvuk. Mám řvát na celý Bojkovice. Jo! Tak to vokecáš ty. Takže už můžu začít, už to tak nějak všechno jede. Jo, vokecáš to všechno ty. Můžu, jo? Mhm. Jelikož tu nemám židli, ale lávičku, kterou nevytrhnu, takže dneska žádná židle nebude. Na začátek. A já můžu házet s tebou. Já jsem potřeba utěk. Jsem potřeba vydrbat. Dobrá, já myslím, že je to všechno. Že jste to tak nějak doufám pochopili, ne. Uvidíme v praxi, jo, ty vypadni. Ne, zůstaň tady. Ne. Jo, a co jsem to, co jsme to vymysleli? To jsem vymyslela, já nemají doč. To na kameře nebude slyšet, a i když tak to tam přijáme efektem. Here we go!